přesně funguje. A já mám takovou svoji metodu, která je hodně blízká vlastně metodě Pomodoro. Pomodoro. Nicméně já se učím spíš tak, že si nenastavuju nikdy budík, ale vždycky si zkontroluju čas. Že se prostě jenom orientuju podle toho, kolik je plus minus hodin. Když pracuji na notebooku, tak je to hodně
nezáleží na tom, jestli dostaneš jedničku, anebo třeba trojku nebo čtyřku. Důležitý je vědět to, že ty sám věříš tomu, že ses